je tak, když nevezmeš mapu. Tady je vodní nádrž. Údajů uvedených v památkovém katalogu Národního památkového ústavu se jedná o neobvykle předimenzovanou technickou stavbu z 18. století. Ve stati o historii obce, publikované na oficiálních stránkách obce Příčovy, jsou uvedeny dvě historické zmínky o mlýnu na vrchu Chlumky, zapsané již na počátku 17. století. Poprvé je mlýn Chlumky zmíněn v roce 1604 v urbáři Lobkovického panství. Následně taktéž v knize poddaných panství Vysoký Chlumec z let 1606 až 1617. Nejsou však bezprostřední důkazy, že se zde hovoří právě o tomto mimořádně velkém větrném mlýnu. Tolik Wikipedie. Díky za pozornost a třeba někdy příště u dalšího videa.